Hostem je dneska David Obdržálek z Matematicko-fyzikální fakulty Univerzity Karlovy, také ředitel soutěže Robotický den, tak vás vítám ve studiu, dobrý den. Dobrý den a děkuji za pozvání. Vy jste, Davide, před malou chvíli vyndal takovou malou krabičku a když jsem se ptala, co to je, tak jste ji zase zandal, teď už mi můžete jo, ukázat. Jo, můžu, já totiž když jsem se podíval na, do programu Českého rozhlasu, tak tam byla taková upoutávka, tam byla ta první věta, jak jste říkal, že jsem ředitel soutěže. A hned následující věta byla podávám bonbon, vytiskne obrázek a umí chodit po šesti nohách. Tak jsem se trošku... <laughs> Takže mi to teď předvedete. <laughs> tak, tak, jsem si říkal, to je výzva, jo? Tak, Ale já doufám, že to zvládnu, jo? tak První věc, abych našel ten bonbon. tak jste Já vám tady podám bombon. Děkuji. Ale, Pak vytiskne obrázek, tak to jako... To je ale opravdový bombón. Já to tady kontrolu, Musím najít nějaký papírek, na který vám vytisknu obrázek. Ano. To taky umím. Pozor, takže no. ředitel soutěže Robotický den vytáhl tiskátko, tiskátko z dětské tiskárny, a vytiskl mi obrázek zajíce s nápisem OK, děkuji. Já tohle razítko používám při písemkách. <laughs> Ještě mám teda druhý no, razítko. Pardon, při písemkách na Matfizu? Ano, ano, ano. Uh, to musí mít No tak když opravu tak. No, jo, takže tak, když je to OK, tak Když je to ok, zajice. dostanou oK. A když to není oK, tak dostanou razí to try again. Dobře, fajn. A teď teda, pane doktor, no to, to chvíli po šesti nohách. nohách, to je špatný, protože já mám jenom dvě, tak já o tom můžu v podstatě jenom povídat anebo to ukázat jako prstama. Ale ono zase, když mám na ruce jenom pět prstů, tak to taky není úplně jednoduchý. No, ale princip toho hexapodu vlastně. A, a, toho jeho úspěšného pohybu... Ale to vám můžu pohybu. aspoň vysvětlit. No právě, a toho úspěšného pohybu, jo, proč prostě ti šestinozí roboti jsou efektivnější než... No, ono to má víc důvodu. Samozřejmě my jsme od přírody naučený chodit po dvou, chvíle nám to trvá, než se naučíme, ale pak nám to docela funguje a je to velice efektivní. Příroda nevynalezla kolo jako pro pohyb, protože není jak to kolo vyživovat jednoduše, ale ty nohy fungují. No a u těch šestinohých pavouků, to je velice oblíbený robotický způsob, jak jako toho robota přimět k pohybu, protože tam se dá velice snadno zařídit, aby to pořád nějak stálo. Takže ten robot, i když se pohybuje třeba jenom po rovné ploše, tak ty základní způsoby pohybu jsou dva. Jeden je takový jako pohyb vlnou, že stojí na čtyřech nohách, první dvě nohy dá dopředu, pak zase ty druhý dvě a pak ty poslední dvě přitáhne, ale vždycky stojí prostě na čtyřech nohách a to je docela stabilní a ten druhý způsob pohybuje, že vlastně jde po třech, že vždycky stojí na třech nohách, takže má levou přední, pravou prostřední a levou zadní, má dole na zemi a ty zbylý tři nohy si zvedne a dá kousek do předu. A pak to takhle prohodí. Takže on pořád stojí vlastně na těch třech nohách mm -hmm. a nikdy nespadne. Já jsem se dívala na vlastně... Vaše kategorie v rámci robotné. A říkala jsem si, vy už jste asi v kategorii roboti viděl úplně všechno. Viděl jste někdy roboty, kteří jsou neužiteční, ale pouze zábavní? No je, je, na to je ta naše kategorie freestyle přímo zaměřená, Například? tak já nebudu prozrazovat, co bude letos, protože vlastně sám to ani nevím, já se, se vlastně hrozně těším vždycky na to, jak co uvidím na soutěži, ale v minulosti právě my jsme tu soutěž freestyle vyhlásili, proto, že původně jsme měli jenom takové ty soutěžní, jo, jako na čas, na body a tak a Vždycky se našel někdo, kdo měl robota, který nebyl v té soutěži úspěšný, ale byl něčem zajímavý. A pak jsme si řekli, že vlastně jako je škoda, když tyhle ty zapadnou, jo? že jako by o tom lidi měli trošku jako vědět, vidět je. Tak jsme vypsali právě kategorii freestyle a v jejím zadání je, že to je úplně cokoliv, co se týká robotiky. Nemusí to být užitečný, nemusí to úplně fungovat. Jo? Může to, a to bych teda jo? nečekala od vás. Jo? Jo, ale jako nám jde spíš o tu myšlenku nebo o to předvedení, co vlastně chci ukázat. A tam je to každý rok úplně něco jiného. Měli jsme tam třeba i robotickou básničku, jo, jako vlastně příspěvek do téhle kategorie. Nebo byly tam šachy udělané z čokolády, ale ve tvaru robotů. Takže takovýhle, jako, takovýhle věci, ale samozřejmě většina jsou, většina jsou roboti, kteří jsou nějak postavený, něco mají dělat. Jsou tam nejrůznější takové jako ukázky nebo projekty, který něco dělají. Teď jsem si náhodou vzpomněl, před pár lety jsme měli třeba projekt dětí ze školky, pohádka o Pejskově a kočičce a bylo to s robotama. Takže naprogramovali z Lega roboty, dali na ně maňásky a jezdili tam a ukázali nám jednu scénu z Pejská kočičky. Děti z mateřské děti, školy. Děti ze školky, ano. Panejo, když vyrazím o víkendu na robotický den, koho tam potkám? Tak v neděli na robotickém dni na Vyšehradě v kongresovém centru, tak tam potkáte asi 400 lidí, kteří vytvářejí roboty. A samozřejmě ty jejich roboty teda. No mě by spíš zajímalo, kdo se tam chodí dívat. Uh, dochodí se tam dívat každý, kdo chce vidět nějaký roboty, uh, řekněme, ne v průmyslu. Uh, protože to, co samozřejmě naše soutěžící vytváří, tak nejsou průmyslové roboti, nebo nejsou průmyslové roboty, ale jsou to téměř živí roboti. Uh, Čeština nám v tomhle dává krásný rozdíl životný a neživotný. No právě, roboty uh, roboti to... nebo roboty? Co, co, vy, vy používáte roboty? Já používám roboti jako životný, protože já v tom vidím to, že ty roboti i to, co já sestavím z deseti součástek, takže nakonec má nějakou svoji duši, protože velmi často to nefunguje úplně přesně podle mých představ, a když se na to pak dívám, tak to vypadá, jakože on vlastně si to dělá sám, přemýšlí si trošku po svým. A mně to, mně to připadá takový jako bližší nebo přístupnější. Pro normálního člověka, jo? že když se říká roboty, tak si představím nějakou plechovou stvůru, která se pohybuje trhaně a nakonec někomu chce ublížit nebo nechce, ale ublíží. Zatímco když říkám roboti, tak mi to připadá trošku jako: no, to bude ten náš inteligentní pomocník, který bude nám pomáhat, ne že by nás jako chtěl převálcovat, ale že nám pomůže. Já jsem se dívala na vaše kategorie a říkala jsem si, chápou prostě třeba kategorii sbírání puků nebo udržet se nějakým způsobem na silnici, to jsou principy autonomních vozidel. Ale k čemu je třeba sklad kečupu a nebo zachraň medvěda? No tak sklad kečupu to je soutěž, ve které ten úkol je, že roboti roboti, ne, roboty, roboti sbírají plechovky ch, s kečupem na čtvrcové síti, aby se tam z nás orientovali a jejich úkol je vlastně ch, nazbírat ty plechovky a doví se zpátky, odkud přijeli. E, Tohle to je na ještě 2x2 metry, ale vlastně je to úplně stejná úloha, jako jsou skladové systémy třeba ch, velkých zásilkových služeb nebo e, obecně prostě skladů, e, kde to už dávno nedělají lidi, ale jsou to autonomní roboty, které potom jezdí po tom skladu a vlastně přenášejí ty věci z jedné strany na druhou. No a někdo je musí umět naprogramovat. Jasně, no ale když už na tom Amazon a spousta jiných společností vlastně frčí, tak k čemu to vymýšlet znova? Ono to není tak úplně vymýšlet znova, to je jedna věc, to je spíš jakoby posouvání toho, co ty roboty můžou dělat, protože samozřejmě ty první skladové systémy vypadaly tak, že tam někdo seděl a přesně prostě naprogramoval, že ten robot má je od někud někam, jo, prostě sklad na H5, jo, a teď on tam dojede a teď co se vlastně má dít. No a dneska už je to jakoby okrok dál, že je i to plánování, kam ty roboti mají jezdit, tak je autonomní. Takže jenom dám seznam věcí, co chci od někud někam dostat a oni už to zařídějí. Mm -hmm, takže a mám tenhle momentu, ten postup to... právě potom dělají ty soutěžící. To mě zaujalo, protože tam musí být teda mezi těmi roboty, když to řeknu lajcky, ještě nějaký kápo ještě nějaká řídící jednotka těch, co to potom udělají? Ne, nutně. To jsou takový dva přístupy. Jeden je, že někde prostě centralizovaný počítač, který to úplně všechno řídí a každému přesně říká, co má dělat. Jo, to je takový starší systém. A novější systémy jsou takové, že vlastně je to distribuované řízení, tak se tomu říká, kde Každý ten robot si to vlastně plánuje sám, dostávají nějaké drobné potůkoly a potom on si naplánuje tu cestu. A má to totiž tu výhodu, že kdyby náhodou jeden z nich přestal fungovat, tak celý ten systém bude normálně fungovat dál. Prostě někdo převezme tu práci za něj jo, a celý a se, se to nějak vyřídí dál. Zacháňme dvěda. To je velmi zajímavá kategorie. Ztratil se mi můj oblíbený plišák. Robot ho najde. Je to o tom, že ten robot musí mít nějak rozpoznávací schopnost? No přesně tak, to je přímo úloha, že jo, tak kdo by nechtěl mít doma robota, který po něm bude uklízet hračky, že jo. Ale je vlastně další kategorie, ale tahle ta úloha zachraň robotách je jednoduchá, prostě ztratil jsem mi plišák, já jsem ho dal, kde jsem ho zapomněl, jo, tak pošlu robota, ať mi ho najde. Jo. Mm -hmm. No tak ten robot musí prošmejit byt a najít prostě toho plišáka, tak už samotný úkol prošmejit byt není úplně jednoduchý, i když dneska robotický vysavače třeba jako to dělají celkem bravurně. No, ale nešplhají prostě ale nešplhají někam nahoru, no. No, tak to ty naši roboti taky ne teda, ale umím si to představit. Prostě nějaký něco, co jezdí, a má ještě nějakou ruku, manipulátor, a to si někam sáhne do výšky. No a potom další věc je vůbec najít toho plišáka. No, řada těch průmyslových úloh je toho typu, že prostě vždycky bere tuhle krabici na tomhle místě. Jo, ta krabice je bílá, jo, a je to jasný. Jenomže najít plišáka, co je to plišák, jo. Když bychom ho měli přesně technicky popsat, tak to vlastně tak úplně nejde. Jo. A ten, ten úkol je toho plišáka prostě zdetekovat, zjistit, co to vlastně je, kde je a najít ho. My to máme pro soutěžící hodně zjednodušení. nejenom to vidět, tak, ale no. i to umět nějak ohmatat nebo no pochopit a prostě. Tak, Neublížit mu. Jo. Potom samozřejmě, kdyby toho, toho plišáka ten robot příliš silou zmáčknul, jo, tak to taky asi není úplně ono. Měli jsme jednou Návrh takový odle robota soutěžícího, napsal, oni nám vždycky píšou uh, nějaký popis toho robota, takže vymýšleli mechanismus, jak ho chytit a že je napadlo, že ho napíchnou na vidle. Tak, <laughs> to jsem to to říkal, samozřejmě, <laughs> že to to jako ne, protože my v těch pravidlech vždycky máme takovou kouzelnou větičku, že robot nesmí být nebezpečný nebo nadmíru obtěžující. A úmyslně jsme to nedefinovali přesně, ale tak jsem jim napsal, že jako kdyby ho napích na vidle, tak to už by jako asi bylo nebezpečný, <laughs> obtěžující. Můžu se ještě vrátit k tomu, najdi plišáka? Proto, no, jasně, jasně. <laughs> protože když jste řekl, no. že plišák se nedá nabodnout na vidle, to chápu, ale jakým způsobem vlastně funguje ta invence v detekování těch plišových a sbírání no těch plišových tam věcí. Tam jsou právě tyhle dva jako základní úkoly vůbec toho medvěda najít a potom, když už jsem ho našel, tak jakým způsobem vlastně přepravit, vzít a dovíst zpátky tam, odkud ten robot vyjel. To detekování toho plišáka je docela vlastně nakonec těžký nebo i jednoduchý, buď můžu prostě projet Pečlivě, celý to hřiště, pak to bude trvat dlouho, anebo se ho můžu snažit nějak najít. A to je občas nepříjemný, protože třeba plyšový medvěd, jak má taky chlupatý, tak na něj třeba pořádně nefungují ultrazvukové senzory, které se takhle běžně používají na detekci objektu, protože od toho, od těch chlupů, od těch kožeš se to neodráží. Hmm, hmm. Ale tohle se dá vyřešit jednoduše. Prostě se snímám celou tu scénu a tam odkaď se mi to nevrací, ten signál, no tak tam je ten medvěd. Jo? Vzít to jako obráceně. Nebo se samozřejmě dá brát kamerou, jo? prostě sejmu si tu scénu kamerou, to my tam napadl, máme bílou podlahu. Mě, no. Jo? no jo, ale zase jako umět zpracovávat ten obraz kamery, tak jako už to není takový, prostě zmáčknu páčku, je hotovo. Jo, jo? A seberu ho pacičkama potom. No a pak ho můžu sebrat nějakým způsobem, většina týmů to řeší buď tak, že nemá vlastně vůbec žádný manipulátor, že má vepředu jenom takový jako hrablo a tím to prostě to, toho, toho medvěda tlačej před sebou. Některý to řeší tak, že mají nějaký chapadlo, ruku, prostě to medvěda trošku stiskne a tím ho drží a už zase prostě ho mají mají pod kontrolou. No a měli jsme právě jedno takové moc, moc hezké řešení, takové jako netradiční. Mně se na tom hrozně líbí, jak oni vymýšlejí vždycky ty divné postupy, které mě by nenapadly a někoho jiného ch, napadnou, tak se od, od nich vždycky hrozně moc naučím. A tohle řešení bylo takové, že ten ch, autor toho robota vzal ch, dvě štětky na záchod. Jako na čištění, BC. na čištění záchodu, ano, přesně nový teda. Jo. A ty dal na svislo a roztočil je proti sobě směrem jakoby dovnitř. Takže on když potkal toho plišáka, tak podobně jako v automičce, jak jsou ty kartáče a obědou to auto, tak on vlastně takhle toho, toho plišáka vzal, ty chlupy se trošku přizpůsobily medvědovi, medvěd těm, těm štětkám, No a takhle, takhle ho prostě, jak se to točilo proti sobě, tak ho nabral k sobě a držel ho a už vlastně zase byl pod kontrolou. Vyhraje ten, kdo má takovouhle invenci, nebo ten, kdo najde toho plišáka v co nejkratším čase? Já se snažím razit ve všech těch soutěžích to, že ty roboti by měli dělat to, co mají. A nemusí být tak úplně rychlý, protože uh, nechtěl bych si koupit domů pomocníka robota, který bude sice lítat jak blesk, ale bude mi narážet do nábytku a přejede mi kočku. Jo. <laughs> tak uh, jako radši budu mít robota, který bude jezdit pomalu, ale bude se těm překážkám vyhejbat. Ono samozřejmě v těch soutěžích, když máme jízdu po čáře, tak tam jde o rychlost, ale zase třeba my jsme těm soutěžícím na tu čáru dali nějakou překážku, kterou oni nesmějí srazit. Takže když jede po té čárce, tak musí umět zastavit před tu překážkou a v obětí, místo aby prostě to razil takhle šuf, a prostě srazí. Vy jste před zhruba 20 lety začal tyhle soutěže pořádat sám a začalo to vaším výletem do Francie. To byla podobná soutěž? V podstatě ano, ono to bylo tak, že já jsem v té době na MatFizu učil převážně programování a obecně prostě vlastně softwarové inženýrství a Přišli za mnou studenti, že by potřebovali nějak pomoc, jednak teda s tím robotem trošku taky, ale hlavně, že by chtěli jet na jednu soutěž do Francie a potřebovali to nějak zařídit. A mně se to povedlo zařídit s nima a nakonec jsem tam s nima i jel. A tak mě to uchvátilo, že jsem říkal, že prostě tohle to musíme začít my využívat při výuce, protože to je nádherná pomůcka do školy, takováhle soutěž. No a tak Příští rok jsme udělali znovu už i český kolo, a pak se to postupně rozvinulo. V tom prvním ročníku jsme měli čtyři týmy, z čehož jeden přijel s nefunkčním robotem. No a náš úkol byl vybrat, co je nejlepší, teda. Jo? <laughs> Bylo takový. No a postupně se to rozjelo, a dneska těch, těch robotů máme od 400 lidí asi 120 robotů přihlášených, takže jako trošku se to rozšířilo, ale mě na tom furt hrozně moc baví to. Že se od nich strašně moc učím. To jako nápady, postupy, to jsou věci, které prostě jeden člověk by vymyslel. A když těch lidí je 400, tak to vymyslejí samozřejmě mnohem víc. Takže invence. Já si tak představuju, že v, té, v tom týmu je vždycky někdo, kdo třeba je geniální na to programování, pak je tam někdo, kdo má neotřelé nápady, prostě no, tak to je. nějaký no, mechanik no. a tak dále, funguje to. V neděli už to uvidí lidé, kteří se přijdou podívat na robotický den, co? se bude dít v sobotu. To by mě nejvíc zajímalo. Tak v sobotu už ta soutěž začíná. Naši soutěžící přijedou v sobotu ráno a vlastně budou mít celou sobotu na to, aby toho svého robota zprovoznili pro soutěž, aby se homologovali do soutěže a odjeli si několik prvních pokusných kol. Protože ono, když by přijeli a ve chvíli, kdy přijedou, tak okamžitě měli začít soutěži, tak zjistili, že jim třeba ten robot nefunguje, že jim cestou vypadla baterka, že se někde uvolnil nějaký drátek a potom vlastně oni celý rok staví robota, teď přejedou a ono to nefunguje a jedou domů. Jo? Tak to by bylo jako hrozně škoda. Jo? Takže my vždycky tam máme jednak teda tu homologační fázi, ve který samozřejmě jde o to zkontrolovat, že ten robot je bezpečný a tak, ale hlavně aby se ukázalo, že ten robot opravdu dělá to, co má a oni mají šanci si to dodělat na místě. Letos, protože těch robotů je trošku míň, čínská křipka s náma docela zacvičila i tady, tak těch robotů je si Méně, ale lidí je víc. To je taky zajímavý. Asi řekl bych, že jako se to zlomilo v tom, že oni už chtějí prostě něco ukázat a jako víc se to baví a i když těch robotů je méně, tak se to účastní víc lidí. To, to mi přijde skvělý. No a v tu sobotu oni to budou rozcházet a dolaďovat si, tak aby to v neděli, kdy to je otevřeno pro veřejnost, tak aby už jim to všechno hezky fungovalo a vlastně diváci, kteří přijdou se podívat, tak aby viděli opravdu funkční, hezký roboty. Jak těžké je cestovat s takovými věcmi? Přece jenom, když máte kufr plný drátků, tištěných spojů a různých jiných věcí, které se jeví nebezpečně, asi to nebude úplně v pořádku. No, to je, to je vždycky, vždycky trošku problém. My, když jsme poprvé letěli s robotem někam, tak to trvalo asi měsíc, než se to povedlo zařídit. A teďka ta bedna s tím robotem, ono to ještě muselo projít těma rengenama. Jo, a ten, ještě ten celník tak jako na to koukal říkal, to se do toho rengenu nevejde. To budeme muset zavolat čuchací psa. <laughs> Takže přijeli s čuchacím psem, který nám ho robota, naštěstí nám ho neoznačkoval. A e, tak e, jako prošli jsme no a pak když jsme letěli zpátky, tak jsme jako přijeli zase s tím robotem všechny prostě formality na letišti proběhly úplně v pohodě. Přišli jsme k tomu letadlu a tam stála prostě taková jako letuška ta, ta prostě, co tomu všemu velí, ta se tak na, to, na tu bendu podívala a říkala, I'm afraid we can't find space for this. No a robot málem zůstal někde v cizině. Tak jsme potom jako přemlouvali letušku, aby nám dovolila toho robota, aby se pro něj to místo našlo. No a nakonec to dopadlo tak, že ten robot seděl v první třídě a my jsme se všichni mačkali vzadu v turistický. Takže... Tak, řekněte mi, jak staří účastníci, ne, řekněte mi nejmladšího účastníka... Jste kdy tak mě. jako účastníků, diváků, tam máme děti téměř od narození, protože rodiče se přijdou podívat, a mají dítě v kočáku, ale to se, se asi neptala. Tam se na konstruktéry. Na konstruktéry letos nejmladšímu účastníkovi je šest nejstaršímu 70, a soutěží ve stejných soutěžích, takže jako máme to takhle hezky široce otevřený a funguje to, krásně to funguje, prostě těm mladým vůbec nevadí, že soutěže s dospělákama většinou je taky i porazej, to je taky docela... Jako no, no, to je jako velice, velice častý. Za mnou jednou jako za ředitele soutěže přišla naštvaná maminka, že uh, jsme si dovolili, že to jako je špatně a že to máme celý zrušit, že to děláme úplně blbě, uh, že necháváme ty děti soutěžit s profesionálama a jak si můžeme vůbec dovolit je takhle jako poškozovat. A já jsem vůbec nechápal, o co jde. A tak jsem se jako šel podívat a říkal jsem, paní, ale všimla jste si, že ty děti, ty profesionály porazily? Co dělají? Nebo takhle, můžu si myslet, že někteří úspěšní účastníci vaší, vaší soutěže jsou už vašimi studenty? Nebo třeba byli? Jo, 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 určitě. Dokonce letos zrovna mám jednoho takového, chodil na moji přednášku. Já jsem se ho samozřejmě nepamatoval podle obliče, podle z těch 400 lidí, co byly minule. A on mi pak říkal, že, jako, že je náš bývalý soutěžící a že jako letos by se rád zase znovu zúčastnil. Tak mě to na jednu stranu těšilo, na druhou stranu jako trošku ne, protože já bych ho mnohem radši využil jako pomocníka, ale jako samozřejmě se rád, že soutěží. Jo nám pomáhá celá matematicko-fyzikální fakulta, tak bych jako si typla. Tak celá rodina, celá, celá matfis, všichni, všichni, nám pomáhají. Ono je to, celý rok je to takový jako klidný, ale samozřejmě na ten robotický den je potřeba sehnat spoustu pomocníků, který by to udělali a rozhodčí. Máme devět různých soutěží ve dvou kategoriích, každá a Teď jsou potřeba rozhodčí, kteří by to soutcovali, nějaký pomocníci, třeba v tom kečup, kečupu, je potřeba doplňovat ty kečupy na, na, na místa jo, nebo toho Medvěda někam umístit. Takže jako tam je, tam je potřeba hodně pomocníků a já jsem hrozně rád, že mi všichni takhle pomáhají. No. Gabriela píše: Dobrý den, může se na robotický den přijít podívat i veřejnost. No, samozřejmě. V, sobotu nejste, říkal. v, neděli, neděli. v neděli od 10 hodin dopoledne v kongresovém centru na Vyšehraděch. Lidojem, Palác kultury a tak dále, jak se jmenovalo dřív, tak vlastně od 10 do zhruba pěti, šesti odpolednech je to otevřeno pro veřejnosti, vstup je zdarma, přijďte se kdykoliv podívat, celý den tam budou probíhat soutěže, vlastně paralelně devět různých soutěží, můžete zůstat, jak dlouho chcete. Štěpán Praha, dobrý den, kolik procent prací v budoucnosti převezmou roboti, automa automatizace, průmysl 4.0 a tak dále? To asi nedokáže nikdo přesně říct. Ono je to v podstatě stejná revoluce, jako byla předtím agrární revoluce nebo průmyslová revoluce. Samozřejmě jako ona se ta struktura velice výrazně změní, ale lidi se tomu samozřejmě přizpůsobí nebo využívají to. Když probíhaly ty předchozí revoluce, tak to taky vždycky nějak dopadlo. Struktura pracovního trhu se strašně změnila, ale vlastně nepřevzali stroje veškerý fungování. No, teďka lidi taky, prostě spousta věcí už za nás dávno dělají roboti ve fabrikách, prostě žádná automobilka se bez robotů rozhodně neobejde. Na jo. centrálách už nejsou no, živí lidé. Na centrálách nejsou živí lidé, když voláte někam do banky nebo do firmy, tak to za vás vyřídí, teda na té druhé straně za ně vyřídí plechová huba. Jo, a, a, a to jsou prostě... Pardon, všechno... omlouvám se, bude tady místo mě také jednou sedět plechová no to asi, huba? To asi ne, protože ta nebude vymýšlet tak skvělé otázky. <laughs> Jste příliš láskav, ale... Dobře. Ta, podle mě jako ta, ta kreativní činnost vždycky zůstane lidská. Jo? Vždycky. To prostě to, jako samozřejmě jsou takový pokusy, aby robot namaloval obráz jo? nebo složil něco, něco, hudebního, ale prostě ta, to vymýšlení to zůstává vždycky na lidech. Jo? No a teďka s těma robotama, tak lidi se najdou jinou práci a akorát doufám, že se nenajdou práci jako úředníci někde na ministerstvu a nebudou nás bombardovat dalšíma vyhláškama, jo? ale jako k, uvolní nám to ruce, protože přesně jak Čapek vymyslel, nebo nadefinoval ten R -R. pojem robot, mm -hmm. že to je něco, co místo lidí bude dělat ty těžké věci, no tak to je přesně ono, jo? když teďka za nás té fabrice prostě to vyrábí robot, tak my můžeme dělat něco jiného. jiného. Vy to máte docela jasné, vy budete Další roboty, ale co lidé, kteří nevědí, co se sebou. No, tak jako můžou se věnovat jiným, jiným pracím, že jo, to je jako ono těžko říct těžko dopředu, jak to dopadne, ono už to jako pomalu dopadá, jo, teďka spousta lidí prostě je odklon od té manuální práce, protože celý den sedět u pásu a takhle jako předávat jednu součástku na druhý místo, jako to, to asi nikoho nikdy nebavilo, no tak teďka to dělají roboti, jo, tak ty lidi, kteří se tímhle s tím uvolnili, můžou dělat něco jiného, typicky ve službách třeba, jo? tak jako ta podpora prostě podpora lidem nebo lidi lidem, tak to jako vždycky bude potřeba. No. Já si s dovolením ještě s vámi projdu jednotlivé kategorie, protože mě vlastně zajímá, co budou dělat jednou vítězové nebo úspěšní účastníci toho robotné ve své budoucnosti. Umím si představit u takových soutěžních disciplín, jako je silniční hlídka, sledovat čáry nebo robokáry, že jsou to autonomní vozidla. Tak, přesně. Ale co takové minisumo? No minisumo, tak ono, to je jako velice populární robotická disciplína. Jeden robot má vytlačit druhýho z ringu jako v běžným lidským sumu tak taky bychom se mohli ptát, k čemu je vůbec lidský sumo, že jo? ale e, stejně, e, stejně tak v té e, v robotice e, ono nejde přesně o to, že bychom měli potřebovali naučit robota jak jinýho vystrčit z ringu, ale on to zahrnuje jako jiný, e, jiný zkušenost zkušenosti, jiný znalosti. Musíte najít někde nějaký objekt toho protějšího robota, e, musíte ho nějak, nějak s ním manipulovat, musíte být chytřejší než ten druhý, musíte zvládnout nečekaný situace, e, musíte navrhnout toho robota, když se převrátí, třeba aby se dostal, mohl dostat zpátky jo, na ty své pohohy. No a tohle všechno je věc, která pro ty autonomní roboty později bude potřeba. Jo. Když pošlete někam robota, aby provedl nějaký úkol jo, a on prostě se převrátí a už se nikdy nedostane z těch krovek zase zpátky na nohy. Jo. Jako když vyšlete robota na Mars, tak tam potom nemůže člověk přijít a zmáčnout reset. Jo? <laughs> tak e, jo. jako e, ty, ty roboti musí být autonomní a všechny tyhle zkušenosti z, tyhle z těch i jednoduchých malých soutěží se na to strašně dobře hodí. Hmm. E, nejmenší a největší robot, kterého jste kdy na robotickém dní měli? Tak nejmenší, nejmenší byl určitě, co by se tak sotva do krabičky od syrek vešel. ta by byla na něj moc velká, tak jo, ještě menší než do krabičky od syrek. Největší robota, já myslím, že největší byl ve freestylu několik let, před několika lety a to byl trabant na dálkový ovládání. Pardon? No, Normálně... prostě soutěžící vzali normálního trabanta jako auto. A udělali z něj autonomní vozidlo prostě doplnili ho o svoji vlastní elektroniku a senzory tak, aby to mohlo jezdit za prvý na dálkový ovládání, ale za druhý, aby taky jako to nějak dokázalo v podstatě jako, jako typický autonomní vozidlo, když tehdy to v běžném provozu zdaleka nebylo, jo. to, tak už to je je tak se tak a byl to let, klasický dvoutaktní motor, nebo ano, to předělali na ano, elektriku? Ne, to bylo úplně normální dvoutakt, tak, tak jako známe, to ram, dam, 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 jo, tak to přesně vlastně oni měli, měli tam akurát na to mohli zapnout, mohli s tím jezdit, měli tam prostě t, t, točení volantem přes nějaký servo, který tam doplnili. Jo, a tak, no, prostě jako doplňovali to, ale to bylo právě ve freestylu, kde měli předvíst cokoliv robotického. No tohle je přesně robotický auto, jo, autonomní vozidla, jo, tak mm. jenom ukázali, že opravdu je to možné v domácích podmínkách udělat. Neuvěřitelné. I když po dálnici by to samozřejmě dnes mělo. Že jo? No, co budou dělat vlastně lidé, kteří programují roboty a účastní se robotického dne, to je celkem jasné. Ale je něco, co by lidé jako vy nebo robotičtí inženýři obecně potřebovali rozlousknout a na co ještě nedosáhli? No, ono, jako asi složit to všechno dohromady, bych, bych řekl, protože máme spoustu věcí nebo postupů, kterých vyřešit jeden konkrétní přesně zadaný problém dneska je prostě brkačka, ale udělat to tak, aby ten systém dokázal pružně reagovat na nějaký libovolný potíže, který v tu chvíli můžou nastát, jo? jako ty vesmírné mise, dneska prostě vystřílíme někde nějaký, nějakou raketu, ale ono to několik let, no, desítek let někde cestuje vesmírem a už tam prostě nemůžeme na to sáhnout, ale stejně s tím nějak komunikujeme a nemá to vlastní přesné rozhodování o tom, co se děje. Tak jako to bych řekl, že taková jako spojení všech těch věcí dohromady. No a samozřejmě potom nějaká interakce s lidma, jo? Jako dneska třeba není problém naučit hlasový ovládání někde, no ale pak zase přijde člověk, který třeba jako já ráčkuje jo? a teď jako začne mu ten robot blbě rozumět. Jo? Nebo mu jenom opraví no. špatně zuby. A... No tak no. <laughs> je něco, na co se letos v té soutěži Robotický den těšíte? Už tu dokumentaci znáte, víte, co vám přijde, víte, kdo bude soutěžit, na co jste zvěda? Tak já se svým způsobem, já se těším na pondělí, až to bude potom, ale, ale, samozřejmě já se strašně moc těším na všechny soutěžící jejich roboty, protože pro mě je to prostě vždycky každý rok se naučím dobím něco nového od nich, a asi nejvíce těším právě na ten freestyle, protože to nikdy nevíme, co to vlastně přesně tam bude. No, tím, že je to otevřený, tak oni sice posílají posílají nějaký popisek a dvě fotky, ale jaký to bude ve skutečnosti, to uvidíme až na místě. A vždycky se tím strašně nechám vám překvapit. David Obdržálek byl dneska hostem radiožurnálu, tak ať to vyjde. Přeju všechno dobré a děkuju. Ať se vám daří. Já děkuji za pozvání a určitě se všichni v neděli podívat. Lucie výborná, od mikrofonu přeje hezký pátek celý víkend. Ať se daří i vám.